Takže ahoj, já vás zdravím u dalšího videa a opět se nacházíme na serveru Clans and Adventure. Video bych chtěl natočit z pavoučího dungeonu. Dungeon je od úrovně 25 a teď se mi to brutálně laglo. Nejdříve bych se chtěl omluvit za to, že jsem delší dobu nenatáčel, ale nebyla nálada a čas. Na pavouka vám stačí diamantové věci, ale doporučoval bych třeba obrovy a nějaký lepší meč. Protože má 25 000 života a je celkem silný, když na vás hodí ten jed. Omlouvám se, zda bych to na konci střihnul, protože ten konečný parkour mi moc nejde a nechtěl bych na tom strávit 30 minut na natáčení, tak kdyby se mi to nedařilo, tak to na chvilku stopnu a potom se ukážu na posledním bloku. Teda jestli tam vůbec skočím. Za tu dobu, co jsem nenatáčel, se tu moc mě neudálo. Maximálně, že frakce už nevydělávají peníze a že Mr. Razor si bude chtít zakládat také frakci, ale moc toho tu není. Takže, jak vidíte, tak to stojí pouze 10 fragmentů a 5000. A já jsem si pro jistotu sebou vzal 64, vidíte, ubere to pouze těch 10 fragmentů. A omlouvám se, že tu po straně není ta tabulka, ale nechtěl jsem ji tam. Jejda. Co to mám za sekeru? Moment. Jo, tady. Tak. Vidíte, padl nám univerzální klíč. Pokud z něho padne truhla, tak bych vám ji chtěl ukázat. A jak vidíte, tak tohle jsou andělské kameny. A čím víc plus to máte, tím větší útok způsobíte. A vypadá to celkem hezky, až na to, že to potřebujete mít hodně plus. Abyste něco na tom poznali, že tam je nějaký rozdíl. Když si napíšete lomno AK, tak vidíte své aktuální bonusy, jako jsou brnění a ve věci, které aktuálně držíte. Jak vidíte, tak já mám současný bonus k útoku 99% a k obraně pouze 14,8. Když si dám například do ruky meč a napíšu AK, tak k útoku mám 0, ale k obraně se to nezměnilo. Ale nebudeme se zdržovat. Jako speciál jsem chtěl udělat třeba otvírání několika truhel, chaosů nebo stříbrných truhel. Ale jelikož stříbrné truhly se otvírají pomalu, protože je tam odměna náhodná, takže se to chvíli točí a točí. A to by bylo na dlouho to video a asi nudné, tak jsem se rozhodl, že se pokusím nadropovat, dejme tomu 20 až 30 truhel chaosu a potom to ve videu otevřu.
Plus vám ukážu třeba místo, kde se dropují. A nebo vám ukážu dungeon nový. Ne nový, ale další dungeon od další úrovně, než je 25. Takže aktuálně jsme se dostali sem, stačí se skočit a do té poslední. Tady ten začátek je lehkej, ale jak přeskakujete jakože o půl bloku níž, tak to občas jakože vypne běhání a tudíž se nemůžete ani rozběhnout. A ne, nemám to nacvičené. A také si nepíšu to, co říkám na papír, jak už zmiňovala Ondrášovka. Tady ten dungeon je poměrně lehký až na ty poslední bloky, co jsou tady ve vzduchu. Jo. A kdybych možná já uměl skákat, tak by to bylo ještě lepší. Žebříky jsou poněkud lehké, to stačí takhle přeskákat. Tak, rozběhnout se a spadnout. Ale nic se neděje, vždyť je to jenom hra. A pokusů je dost. Už natáčíme tak 9-10 minut. Tak. Tady to je ještě lehké. Ach jo. Tohle nikdy neumrzí. No, možná, že to ani stříhat nemusím, pokud se mi povede ten poslední skok, ale nedávám tomu moc velké naděje. Aha. Tak právě se mi vypnulo běhání u konce. A mám dojem, že tam admini už přidali jeden jediný blok. Jak dlouho jsem na tom pavoukovi nebyl, tak se to pravděpodobně upravilo. Jej. Takže Vojtek, nový člen VIP týmu, se nám vás zdraví do videa. A jak vidíte, tak jsme u konce, kde se nacházejí pečetní kameny. Kameny. A nevím, proč tu jsou dva, asi kvůli tomu, že třeba admini dali reload, ale kdo ví. Jsou lehký a když vidíte, že tu boss není, tak stačí jednoduše přistoupit a je tu. Jak vidíte, tak má 25 000 života. A abyste neřekli, že to bylo moc rychlý, tak do něj půjdu. Okay. Jo. Bude to trošku pomalý, ale co? Času máme dost. Hlavně, aby to trošku pobavilo. A jak vidíte, tak lukostřeba se nám zvyšuje. Sice hodně pomalu, ale jistě. A zapomněl jsem na to, že na minulém luku jsem měl už dávno. Jo, drký člebek.
punch, což způsobovalo, že ten boss se ke mně nikdy nedostal, ale s tímto lukem nevím. Takže asi přejdeme na meč radši. To máme jistější a taky rychlejší, pravděpodobně. Jak vidíte, tak boss už má pouhý 18 000 života, což je pro nás výborné, a 17. Meče se mi zvedly. Kdybyste chtěli se připojit na tento server, tak je na verzi 1.8 a 1.8.3, nejnovější SpyGod, a admini tu vždy něco dělají. Pokud si najdete web, tak tam uvidíte updaty, které budou teprve přidány a rozhodně vás potěší. Sice jsou od velkého levelu, ale není to zas tak těžké tu levelit. Jak vidíte, tak Vojtek aktuálně zahlasoval a to můžete hlasovat na webu a za hlas dostáváte pouze VIP dostávají 3x pečeť hlasů a jednou eventovou pečeť a normální hráči dostávají jednu pečeť hlasu a jednu eventovou pečeť hlasu. A pokud se někomu poštěstí, tak získá dalších 5 pečetí hlasů zdarma. Jakmile zabiju bosse, tak vám ukážu, k čemu ty pečetě jsou. A myslím si, že jsou opravdu dobré na to, abyste si zahlasovali. Jediná nevýhoda na těch hlasech je, že jsou pouze do konce března. Alespoň měly by být do konce března, když jsem se naposledy admina ptal. Dobře, majitele, ale tak, admin je lepší. Jak vidíte, tak se blížíme ke konci a za chvilku to bude. Jak vidíte, padl nám další fragment, což se vždycky hodí. A pokud budete sbírat dlouho fragmenty jako já, tak jich budete mít plnou bednu a nebudete vědět, co s nima. Krom toho, že můžete vyměnit za andělské kameny, zatím asi využití nemají. Dobře, krom dungeonu, no. Tak, má posledních 500 života a to už si zase vytvořil svoji armádu. Já ho potřebuji dostat třeba semka doprostřed, aby se mi nebugnul drop. Protože to je mrzuté, když se vám bugne drop. Ale no to... nedělej Rasputino. No, vidíš. Pojď já. Jo. Jak vidíte, tak mám swingu. A bum. A je mrtvej. Jak vidíte, padla nám truhla. Jo. Zabil ho můj pet. Jak vidíte, tak jsme dostali, mám dám sběratelskou pečeť, gold ingot, 2 emeraldy, 2 diamanty, 2 železní ingoty, 2 kameny duše a truhla. Jak vidíte, tak jsme hnedka měli štěstí, že nám padnul luk, protože ten je celkem vzácný.
A také kalhoty, které mají síla proti hráčům 4 a odražení žádná celá 5. Obrana, brnění, která má protection a unbreaking. A má bonusy žádná celá 7 obrana a blokování žádná celá 2, což je takové dobré na bojování. A jak vidíte, tak já mám pomalu zničený armor, kterého bych si ani nevšiml. Takže šup a vše je opraveno. Takže já vám ukážu, k čemu jsou ty pečetě hlasu. Takže eventové pečetě jsou vyměnitelné zde. A toto ještě není konečný, protože tu je stále ještě jeden obchodník, který za to kupuje. A jelikož chci, aby jsme tam byli rychlejš, tak Speedy je hnedka za tímhle mostem na tamhle z té hoře. Jak vidíte, tak už se tam něco vykresluje. Takže jo. Tento obchodník prodává knihy a elixíry, které jsou velmi, velmi OP. Například elixír léčení, hodnoty útoku, rychlosti útoku. Aha, tak on tu už není. To je překvapivé. No, tak to jsem nečekal. Nebo že by byl až nahoře. No nic. Já vám ukážu aspoň, co za to můžete nejlépe dostat. Takže u sama je nejlepší kupovat asi ty andělský kameny a svitky opravy, protože bez svitků opravy se tu nehnete. Je to dobré na vylepšování věcí a tak dál. Kámen duše zatím není potřeba, ale můžete ho skladovat do pozdější fáze hry, protože zde budou přidány talenty, které vám budou pomáhat jak v těžení, tak v bojování. Zlaťáky si můžete také koupit, protože za zlaťáky si můžete v item shopu smíšený zboží a koupit si za 200 zlaťáků tady premium truhlu 1, 2, 3. Nebo za další zlaťáky zde různé firebally a různé věci. Takže stříbrný těch taky není nikdy dost. A pokud chcete utratit pečetě hlasů, tak stačí jít do hlasování, hlasovací obchod a zde už si vybrat něco z nabídky. Ale doporučuji rychle využít ty pečetě hlasů, eventové pečetě hlasů, protože jak vidíte, tak všechno stojí 1 a je to výborné. Takže já se tímto s vámi loučím a ahoj!